že se zase nebude dobře hodnotit po delší době zápas, do kterého jsi naskočil a prohra, dali jste jenom jeden gól. No tak určitě se mi to dobře nehodnotí, protože si myslím, že ten výkon nebyl úplně špatný, akorát jsme vyhořeli na zakončení a bohužel ty góly padají před bránou a my jsme tam dneska moc nebyli. No a potřebujeme nějaký špinavý gól a odrazit se z toho a na ty zápasy urvat takhle, protože tak naše koncovka dneska byla žalostná. A vlastně nejenom dneska, sice jako si nehrála, nedařilo se ani, když tady hrála Bolka, tam se dokonce do Vítkovice nedali žádný gól. Tak co se tam snaží, nebo na tréninku něco měnit, nebo? Ne, tak určitě musíme chodit víc do přebrankového prostoru a dát ty špinavé góly, jak říkám, že jo. Musíme clonit prostě tomu golmanovi a chodit tam a prostě být důrazný v tom zakončení. Přesilovky, taky nic. Přesilovky taky, je to o tom chodit před bránu, střílet to tam prostě a dneska se nám to nepovedlo, že jo. Ty přesilovky dneska se nám vůbec nepovedly a taky tam se stalo zápas. Jak se ti hrálo po dvou měsících? No tak musím říct, že jsem to čekal horší, jako fyzicky jsem se cítil docela dobře, ale samozřejmě ten cit v té ruce nebo na hokejce nebyl úplně ideální ještě, ale určitě se to zlepšovalo zápasem a myslím, že to bude dobrý. Ta obrovská šance, ta šance v té předposlední minutě, tam nesedla střela nebo? No tak já jsem byl už trošku blíž toho golmanovi a chtěl jsem mu teda dát lapačku a bohužel jsem to netrefil. No, takže. Škoda, no. A to teďka dvě domácí poraží za sebou, to není úplně ideální, že jo, v tom finiši před koncem toho takového času. Určitě tak každá poražka nás mrzí, ale my se musíme dívat teď před sebe, máme další dva domácí zápasy s Kladnem a Třincem a před tu reprezentační pauzou potřebujeme bodovat. Takže se budeme soustředit teď na Kladno a v neděli potom na Třinec a musíme to urvat. Při tom slalomu u Patriku na konci ten cit ruce vidět byl, ne? Takže by se to mohlo vrátit, ne? No, tak jako. To se mi povedlo docela, protože jsem měl velkou rychlost, takže jsem se tam obhodil, ale při tom zakončení to musí být určitě lepší, musím na tom zapracovat ještě.